Dámy a pánové, ještě jednou dobrý podvečer. Vítejte ještě jednou SC. Персонажи, я бы сказал так, что надеяться на лучшее. И, собственно, ничего играть мне здесь не приходится. Мне нужно просто существовать. Takže to asi tak všechno, co k tomu můžu říct. Governor, který se rád hezky oblíká. Protože mě to přišlo zajímavé tím, že je to spojení takhle ty tři země dohromady a vyšetřují mezi sebou. Well, for me it's... Yeah, it is special to be an only woman in the group. And the co-production as success, as independent production company, making medical productions. V téhle části Evropy daří natáčet koprodukce tohoto typu. Je... Yeah, it's together. To je hold.